Jaký dopad mají videohry a sociální sítě na kognitivní schopnosti dětí? Stupidifikuje je to, blbnou, IQ přestává růst, přestávají mít slovník, přestávají umět řešit problémy, nedospějí, říká neurolog Martin Jan Stránský, kterého vítám v DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Jsou dnešní děti hloupější než děti před 30 lety? Pokud se podíváme na to, jestli IQ stále roste, tak neroste. Pokud se podíváme na to, jestli mají větší slovník a lepší, nemají. Pokud se podíváme na výsledky všech standardizovaných testů, který se svým způsobem učí a podávají stejně, tak ty výsledky jdou dolů. Takže podle toho ta zpráva není dobrá. A proč by se to mělo zlepšovat s časem, podle vás? No, neříkám, že by se to mělo zlepšovat, ale nemělo by se to zhoršovat. A ono se to zhoršuje docela podstatně. A podle vás jasně existuje změna v rozumových schopnostech dětí právě kvůli využívání nejmodernějších technologií? Tak není tohle jen výrazem extrémně konzervativního pohledu na svět? Já jsem především vědec, takže nic, co tady dneska do toho pořadu řeknu, není názor. Všechno, co říkám, je podložený faktem a četnými mezinárodními studii, které naprosto jasně a prokazatelně dokládají, že používání hlavně obrazovky a moderní technologie, hlavně u dětí, přímo souvisí s tím, že klesají výsledky ve školách a je současně nárůst úzkosti a deprese, že tyto děti prostě jsou méně vybavení pro to, aby úspěšně čelili normálním každodenním tlakům dnešní společnosti. Jak se tohle měří? Měří se to na základě objektivních testů, to je jedna věc. Na druhý jsou určitý indicie a indexy spokojenosti a úzkosti. A za třetí se to měří v institucích, jako je naše na Yale, že děti a lidi a dospělejší lidi, kteří tu technologii používají už víc než 10 let, dáme do takzvaného tunelu, to je magnetická rezonance, a podíváme se na to, co jejich mozek dělá, kde a jak rychle. Zároveň jim dáme dotazník, abychom zjistili, co dělají běžně. A když se podíváme na ten jejich mozek dneska a porovnáme to s tím, co dělá před těmi 10 lety, zjistíme, že používají tu technologii víc než 7 hodin denně, tak vidíme, že doslova odpadávají neuroanatomické struktury a neurochemické procesy se měnějí a nebo mizí. A když je to do 7 hodin denně, tak se tohle neděje? Tak moc ne. Je tam takzvaný určitý cut-off, to znamená, že je tam jakási hranice. To je samozřejmě variabilní. Je důležité si uvědomit, že tady se mluví o široké populaci, takže jsou lidi, kteří to můžou dělat dvakrát tolik. A když jsme u těch dětí? Když jsme u těch dětí, to taky. Některé děti jsou v uvozovkách schopnější nebo lépe vybavenější než ostatní, ale obecně řečeno, všechny tyhle ty faktory existují v přímé korelaci, to znamená, že obecně řečeno, tak moc nebo málo, jak to dítě používá ten internet a hlavně ty sociální sítě, to přímo souvisí s negativním výsledkem a důsledkem. Chápu to správně, že byste chtěl pro dobro inteligence našich dětí ideálně zastavit vývoj? To není vývoj, to je brzda. To, co vy si myslíte a my si myslíme, že vývoj právě je tím pravým opakem, poněvadž během posledních 200 000 let se náš mozek tvořil a tvoří tak, abychom čelili určitým problémům, abychom měli takzvanou pozitivní frustraci, abychom řešili problémy. A zároveň si ulevujeme díky technologickému vývoji, o kterém tady dnes mluvím. My si neulevujeme, my si děláme vlastně svůj život horší, poněvadž se neučíme řešit věci. Když nás něco trápí, tak ta moderní technologie nám umožní jednoduše řečeno to vymazat. Jenže život není o tom, že si vymažeme nepřítele nebo vymažeme si nepříjemnou zkušenost, ale že se o ní začneme učit přemýšlet a začneme ji řešit. Takže pro mě, jako pro neurologického vědce, ta správná otázka je ne, jestli jeden den počítače budou moc myslet jako lidi, ale jestli jeden den lidi budou moc myslet jinak než počítač. Já s vámi nechci polemizovat o tom, jestli poslání moderních technologií je, řekněme, usnadnit nám v mnoha oblastech život, anebo jestli skutečně následně fungují jako brzda. Nicméně vzhledem k tomu, že ten náš životní styl se ve srovnání s předchozími generacemi prostě proměnil na tolika frontách, tak mě zajímá, odkud berete jistotu, že to naše případné hloupnutí je skutečně způsobeno videohrami, sociálními sítěmi a ne něčím jiným, třeba televizí. Tady se mluví o obrazovce jako takový a ty obrazovky jsou samozřejmě různý. Jedna věc je, když třeba novinář používá tu obrazovku, aby zjistil informace a pak píše článek, ale zase obecně řečeno, když dáme někomu obrazovku, tak víc než 50% lidí s tou obrazovkou hrajou videohru.
a skoro stejný počet se pustí do sociálních sítích. A tam je ten velký problém. Tohle je ta technologie, o které mluvím, ne o třeba výzkumní technologii. Tam skutečně se omezuje mezilidská komunikace. Většina dětí mezi 13 a 18 lety dneska nekomunikují osobně. Pouze 31% dětí komunikují takzvaně face to face, že podívají se na sebe, vnímají neverbální komunikaci, jinak posílají Twittery, posílají nějaký video, posílají texty. A mezi tím prostě nezdraví své učitele, spolužáky. Prosím? A mezi tím nezdraví své spolužáky, rodiče, učitele a prodavačku taky. V obchodě? Právě že ne, čumí do toho mobilního telefonu. Dvě třetiny. A to je výzkum z jaké země? To vám můžu poslat, to je výzkum ze všech různých zemích a kultur. A to je prostě obecně známo, že dneska mládež nekomunikuje face to face. Průměrná mládež. A tohle se měří jak? Nebo tohle se měří od tak, jakého kvanta slov nebo v reálných interakcí by ten vědecký výzkum usoudil, že to dítě reálně komunikuje? Tam se vezme pár desítek tisíc dětí, dá se jim dotazník, rodiče to vyplní, ty děti to vyplní, v určitých případech se to měří a udělá se prostě nějaká syntéza. Je to skutečně děsivý. Vaší teorii dává zapravdu bývalý předseda Facebooku Sean Parker, který při odchodu z firmy prohlásil, cituji, doslova to mění váš vztah ke společnosti, k sobě navzájem. Pravděpodobně to nějakými zvláštními způsoby nabourává produktivitu. Bůh ví, co to dělá s mozky našich dětí. Tak tedy, co konkrétně to z vašeho pohledu neurologa dělá s mozky nás a našich dětí? To prosím není teorie a není to můj pohled, to je uznaná věda. Tyto programy se dělaly, dělají a budou dělat ve spolupráci s měřením látky dopaminu, což je látka, který vyrábí mozek a která stoupá na základě slasti anebo očekávání úspěchu. Takže když se vymyslí program, který je návykový, což ten dopamin vlastně je, tak ten program se považuje za úspěšný a nainstaluje se. Mimochodem, když měříme ty dopaminové trasy v mozku, tak jsou to ty stejné cesty a stejné mechanismy jako u člověka, který bere heroin nebo tvrdý drogy. Mozek má jenom jednu takzvanou trasu pro odměny a pro návykovost a je to jedna a stejná trasa, která se stimuluje. A právě když se vymyslel like a nebo tohle, tak ten dopamin šel skrz strop a vytvořil se perfektní uzavřený kruh, kde ten člověk, nebo spíš to dítě, zjistí nějakou reakci a hned s tím něco chce udělat a vrátí se, aby buď tohle vyvrátilo, anebo aby měřilo počet tohohle, přičemž nedělá nic jiného.